Matěj Žagar, řekněme si, patří k takovým těm nejvýraznějším plošinářům, nejen svými výkony, ale také svojí výškou, protože jeho centimetry městnat na plochodrážní stroj, to je doslova umění. Je to něco podobného, jako třeba když se podíváme na motocyklový freestyle, kde skoro 2metrový Petr Pilát předvádí nádherné kousky, ale pojďme se věnovat právě této jízdě, tedy jízdě s modelovým číslem 28 a nejlépe do ní vlétl Jason Doyle. Za ním se drží Bartoš Smektala a následuje velká tlačenice. Diváci začínají trošičku šílet, protože růžky tam vystrkuje jejich žhavé želízko Kevin Wolbert, startující úplně od mantinelu a v tuto chvíli je na 3. místě. Drží se na 3. místě, respektive o něj bojuje s Dmitry Beržem. Je to tam nádherná bitva, ale Jason Doyle a Bartoš Smektala jedou tedy na prvních 2 místech a jsou to dva borci, kteří na prvních 2 místech dojeli i v první jízdě. Tudíž by mohli být také jasnými postupujícími, když Bartoš Smektala teď udělal drobnou chybu, dostal se před něj Dmitry Berže, jeho to také trošičku nakoplo. Bartoš Smektala má ještě poslední kolo na to, aby se dostal pod Dmitry Beržeho na druhou příčku. První jede zatím Jason Doyle a jestliže si připíše další 5, tak bude jasným postupujícím do finále letošního ročníku zlaté střelby. Na 2. místě tedy Dmitry Berže, no a k velké radosti spousty německých fanoušků Kevin Wolbert na 3. místě. Víme, kdo pojede ze žluté finále. Jak to tady před chvílí říkal Jiří Štancl, tady jsou prostě pozice dané a je dané, že vítěz druhé semifinálové skupiny jede z dráhy číslo 4.